Vždycky, když jsem v téhle sérii jednou vyhrál, tak hned potom následovala hodně rychlá prohra. Tak jsem zvědavý, jestli se to stane i teď. Protože v minulý hře jsem vyhrál. Tak. Žlutej. Vyhrál dvakrát, prohrál dvakrát. To vypadá dobře. Takže uvidíme, s jakou taktiku na nás bude zkoušet. A 4 many do začátku, to nevypadá špatně. Jsem se lék. Ten spark mě tam děsí. No, tak co proti mě vytáhne? Žrací příšery, vracení do ruky, aha. Takže on si chce množit mrtvoly. Pokaždý, když chcípne nějaká kreatura kdekoliv, tak se mu tam objeví skeleton. Tomu nakradu. Snad. A on si určitě dá do ruky zbraň, která vrací karty do ruky. A když vrátí skeletona do ruky, tak ho nevrátí, ale přemění ho na nějakou jinou příšeru. Tohle to redukuje damage by 1. Kouzla jsou otočený proti mně. Ještě, že žádný snad nemám. Příšerácký. No, uvidíme. Hýlit se chce, lízat další karty chce. A co já si vyložím, dají kopírá. Tak jo, man mám dost. No. No, jakož si bude lízat další karty, tak si chce něco rychle nalízat, ale může jaký chcípnout na to, že mu dojdou. Tak se podíváme, co tam má. Supernova. Přidá 2 ke každý kvantě. Já si můžu vyložit zbraň. A už do něj začít klofat. A jo, kosti. Ale on si chce lízat po 3. Tak jen do toho. Zatím mi to nevadí. Aha. A proč tam máš tohohle růžovýho, když má jenom 2 many? On si je chce nabustit nějakýma těma supernovama. Bude čekat dlouho. A žrací příšerák. Mi to ukrát. Já jsem se radoval, že mu tu žrací příšeru krásně vrátím do ruky. On mi to ukrát a ještě to vyložil jako příšeru. Takže už to nemá jako zbraň. No tak to už se mi přestává líbit tohleto. To bych věděl, jak si to enchantnu. Takže on nehraje jenom na žluto. On hraje na všechno. No. A mu to musím improvnout. Tím mu zničím žraní, ale může se z ní stát něco zlýho. No, necílená příšera. Ale jenom 3-4, lepší než kdyby to sežralo. Mi to tímhle stejně zmrazí, takže to je celkem jedno. No. Něco mu můžu zničit, to asi nic. Možná jeden tenhle ten bych mu mohl zničit. Ale ještě má 2, tomu moc neublížím. Dál. Jo, jo. Teď mi to bude vracet do ruky. A to nevyložím, on by mi to zase vrátil. A nikam bych se nedostal. Takže se kouknu, co má on. Hýlovátko. Dál. Zatím to nevypadá nijak. Sice do mě klepe, ale moc mi to nevadí. Zatím. Kradení. Kouknu se, co má on. Nova. No já mu asi něco ukradnu. Asi mu ukradnu tohle. Až mu začnou chcípat příšery, tak by to mohlo být zlý. Nebo mě.
A asi si to enchantnu, nebo si mám enchantnout potom štít, až si nějaký vložím. Radši si enchantnu štít, kdybych chtěl ještě krást. To ne, ten se mi nelíbí. On může přifukovat. Plus dva za jednu tuhle manu. To není moc hezký. A já nemám žádnou obranu. Kdyby neměl aspoň tady toho mraziče, tak bych vyložil tohle druida a zmutoval bych ho, takže by ho nemohl nafukovat. Takže jakmile ho vyložím, tak on mi ho buď vrátí do ruky tímhle, nebo mi ho zmrazí tímhle. Takže já nemůžu dělat nic. Respektive je to zbytečný. A opak, kdyby mi to vrátil do ruky, tak já si ho líznu a nemám novou kartu. No. On mi ukradl kopírák. Já si ho asi ukradnu zpátky. To teda dělat nebudeš tohle. No, a teď kvůli němu ho nemůžu použít, když se tady krade. Takže já se healnu za 20 pro jistotu a to je všechno. Sakra, potřebuju něco už dělat. Se ty štíty zase nechodějí, nebo co? Přece ten zákon musím zrušit, že po každý výhře následuje rychlá prohra. Tohle už sice je trošku delší, ale stejně no. Tak. A prčic, ten naprat, že tady má ten reverse time. Abych vyložil v oba, tak by zmrazil jenom jednoho, ale takhle by mi mohl jednoho zmrazit a jednoho hodit do ruky. Je tak chytrý nebo ne? Mám to risknout nebo nemám? Ještě zkusím jedno kolo. Ne, neskusím, radši se healnu. Aspoň takhle. Nevykládá žádnou zbraň, takže já to risknu a zničím mu tady ten lízač jeden. A nebo já mu nezničím. Stejně nemá cenu. A pak zase je to třeba někdy výhoda. Kdyby mi začaly chodit třeba ty štíty. Je to výhoda. A ještě jsem to neudělal. Že mu rychle dojdou karty. Takže nejdřív si podívám na jeho střílení. Tak teď se něco začne trošku malinko dít, protože já si vyložím štít, pak si vyložím. Ne, pak mu zničím tady to. V každém kole by mi zničil jeden permanent a to ne. To je moc zlý. Potom se healnu. Počkej, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mě ani neklofne, jo. Tak, že bych se nehýlnul, teda. Tak já se teda ještě nehýlnu. A vyložím si tady to střílení. Tady to parchanta nafukovacího bych mu potřeboval zrušit. Jinak tam nic nemá. A ještě asi si to enchantnu. No, mám čekat na štít, sakra. Počkám na štít. Mě přece měl přijít, nikdy ne. Se nikdy nechodí nic, co potřebuju, ale budu tomu pořád věřit. Jo, přišel štít. Konečně trošku spravedlnosti se tady objevilo. Takže hned to tam šoupnu. Pro jistotu ho enchantnu, aby mi ho neukradl. Tak. Měl bych být 3 kola v bezpečí.
jestli nepoužije nějaký kouzlo zlý. Nějaký útok přímo do mě. A teď můžu něco do něčeho střelit. Tři mu uberu. Tomu to nic neudělá, tomu taky nic, tomu nic. Tomu nic. Toho a toho můžu zabít. Takže já zabiju tohodle. No, na druhou stranu, kdybych zabil tohodle, tak on mě pak může akorát zmutovat. A to nemusí být tak zlý, jako když mě zmrazí. Takže já mu zabiju mrazáka. Tak, díky tomu, že tady mám jeho ukradenou kartu, tak se mi tady vygeneroval skeleton. A teďka, co on může proti mě dělat? Střílet po mně, sebrat skill příšeře, vrátit mi to do ruky. Tohle mi teoreticky nevadí, sebrat skill. Vrátit do ruky, mutace, tam mi taky vlastně nevadí. Takže jenom vrátí do ruky a dá mi damage 3. Kolik to má? To mi vrátí do ruky, to má hodně. Apeček. Toho taky nezabije, toho by zabil. Takže já vyložím všechny tři. A všechny tři mi nezabije ani nevrátí do ruky. A ještě k tomu tady mám skelču. No. A zároveň mě to vyhýlí za 8, protože mám dva tyhle hýleče. Tyhle packy. No, to jsem přesně čekal, že toho nejdražšího mi hodí do ruky. Nevadí. Zrušil mi mutování. Což je škoda. Jsem mohl zmutovat tady to obludu. Nevadí, nevadí. Co má on? Další hýlič. 4 HP za kolo. Takže já mu do něčeho střelím. A uberu mu 3. To znamená, že mu musím zabít tohodle. Tak, pak vyložím tohodle, on mi ho zase vrátí do ruky. Nevrátí, protože já mu ten skill vemu. Tak, už mi nic vrátit do ruky nebude. Ale on vyložil tohleto, to znamená, že moje příšery ani jeho jedno kolo neutočili. Respektive teď neutočili, jo. A on stejně štít. Tohle vyložím. No a teď už se začínám víc hýlit. A ještě se musím zbavit tady ty mrchy tlustý. Au. No tak hezky jsem se rozjel, mi to takhle zkazí. No tak to je... To je blbý. Tak teď mi skvaplo. Tak mu něco sestřelím. Jenže co? Do tohohle bych musel dát dvě rány. Když do toho dám dvě rány, tak mě to na nic, protože stejně už žádný skilly u příšer nemám. Do tohohle taky dvě rány a on mě bude žrát. Kratší do tohohle. A jedem dál. Hele, on má 8 karet. Že bych cípnul na karty. On mu dal plus 2 healování. Už má zase 5. No kdyby mi teďka chodily normálně karty, tak bych to neviděl tak zle. Už má jenom 6 karet. Ještě jsem mu ty lízátka nechal. Mana. Radši vyložím štít, nebo na to zapomenu. Doufám, že mu ho neukradne. A nezničí, ani s ním nebude dělat. A střelím mu do čeho? No si tady do toho teda, do toho jsem nechtěl. Tady nic pořádného nemá. Ještě vyložím další kopírák. Mohl bych vyložit tuhle zbraň a pak mu vzít tenhle skill. Ale... Já to neudělám. 20 už je dost. To by mi asi stejně nepomohlo. Si tam foukne na 30 nebo ne. A nebo to mám udělat, kurňa.
Neudělám to. Ne, ne, ne. Jedem dál. Nenič mi ten štít. To si klidně sežer, skeletana. No, stejně si ho dal, že ho nemůžu cílit, takže bych to úplně zbytečně vyložil, tu zbraň. No, úplně zbytečně ne, ale... Zbytečně vzhledem k tomuhle. Tak. Další kartu má Semanu. Nemá nic použitelného. Teď už se ho nezbavím tohle, když nejde cílit. Ten už tam bude do konce hry. Pět karet má, začíná přestávat používat tyhle budíky. Což je škoda, takže ještě pět kol. Na to potřebuji další štít. Doufám, že přijde. Takže hodím pandemonium. Hodím. Dvě věci jsem mu vrátil do ruky a jednu jsem si nakopíroval. A skopíruji si to, co má v ruce teďka, to je tenhle. Nebudu to vykládat, protože by mi ho sežral. Ale v dalším kole mu trefím tohodle a hned mu ho sežeru, jestli mi s tímhle nic neudělá. Jestli to neudělá, on to samý se mnou, protože má tu samou zbraň. A teďka si můžu střelit sem, takhle. Ježišmarja. To mi může množit skaraby. Elitní skaraby dokonce. Je upgradely. No on udělal moji taktiku, ale nesežral mě, jenom do mě střelil. Je tupej. A díky tomu já teďka nemůžu ho sežrat. Když ho zraním. Bude mít moc HPček. Takže já, když trefím do tohohle, bude mít 6, to je parchant, proč to mě musel střílet? Bude mít 6 a nesežeru ho, toho potřebuji sežrat onem rychle. Aha, co s tím, co s tím? No, zkusím do něj střelit. Sežrat do příště, no. Jestli to ještě přežiju tady s tím. Zatím s tímhle sežeru tohle. Tak. On mi sežral kostiu. Si dovolil. Ježišmarja, on mi ho voholí. Tady se nedělá nic dělat. Heal doplná, už má jenom 4 karty, 4 kola. A já nemám štít. Je. Yeah. Dobře. Takže teď. Vygeneroval tohle skaraba. Tohle můžu vyložit, protože se nebojím. Potom můžu střelit do. Ty skaraby jsou žrací příšery. A čím víc jich je, tím víc mají HPček. Takže tím víc můžou žrát a žrát. Silnější a silnější příšery. Když jich tam má potom 10, tak už sežere všechno. Jenže já vyložím štítek, pojiznovací, potom vyložím tohleto, takže příšery nebudou útočit jedno kolo. Místo štítu. Potom vystřelím na. Nevím, jestli mám zabíjet ty skaraby, nebo mám ukuchat tohle. No, zkusím ukuchat. Tak. A ještě mám tady to healování a tohle healování. Myslím, že to vypadá dobře. Že by mohl chcípnout na to, že mu dojdou karty. Jen si střílej, střílej si. Mně to nevadí. Mana, mana, podívám se, jo, tohle má ještě další funkci, kromě toho, že příšery neútočej, tak si můžu líznout další kartu. Mana. Vystřelím si. Ne, nevystřelím, ještě se podívám nejdřív, co má on. To si vemu dvakrát. Potom... Kdybych to vyložil a pak ho zastřelil, tak dostanu plus 2 do toho.
A já ho zastřelím a vyložím neútočení. A jdem dál, tři kola. Tak si sem dává samý healování a je mu to předplatný. A nepotřebuji útočit vůbec. To mám příšer jenom, aby mě to healovalo. Tady to. Je, škoda, že to má, nemůžu zacílit. Abych mu otočil útok, ten by mě healil za 30, to by byla paráda. Tak to otočím někomu jinému, no, ale nejdřív si líznu další kartu. Potom se podívám, co má on. Lízání dalších karet, to už asi nechce, když má dvě. Tak to si vemu, rovnou to vyložím, další kopírák vyložím, otočím mu útok, tady má za 5. Jo, to mu otočím. Tak, healování za 5. A střelím si do něčeho, tady do toho. No, mohl jsem střelit do tohohle. No, jdem dál. Má dvě kartičky. Co to bylo? Jo, to může. Tomu dovoluju. He, střílí do svojí příšery, protože nechce, aby mě to hýlilo. Ha, ha, tupec. No. Co já mám dál? Štít pořádnej, tak je to dobře, dál, mana, co má on, manu, a si vystřelíme do tohohle, to nám vygeneruje skelču, dál, já jsem to mohl udělat jinak, mohl jsem dát nejdřív tenhle štít a pak to, no nevadí, takže teďka, já se hýlnu. No já si dám štít, potom se healnu tímhle radši, kdyby mi to zničil, aby mě nedorazil. No a má poslední kartu, takže co předvede? Sežere, zakáže útok, boostne se, střelí do svýho a nic, chcípnu mu na poison, tamhle ten skarab. No a udělá pápa. Já si to ještě zastřelím mu to, ať tím nemá práci, ať mám dalšího skalču. Líznu si... Jo, mohl bych si líznout kartu. Třeba tady budu mít ještě ten zelený heal. Nebudu, škoda. Protože bych si takhle doplnil. A tím zeleným healem bych si doplnil jedna. A měl bych plno. Ale to si vlastně doplníme teď. Teď mě to taky hýlne. Takže já vyhraju s plnou životností. No, 174. Tak se mi to líbí. A jo, došly mu kartičky. Tak, ještě nějakou. Tak, karta je doma. Jo, tuhle bych taky chtěl. A upgradenutá. Škoda. A nic. A dobrý, dvě výhry, takže už zbývá jenom jedna a bude konec.